Ahoj, já se jmenuji Matěj Novák, vítám vás tady na Klínovci, kde byl Evropský snowboardový festival a Czech Snowboarding tady pořádal první závod série. Ahoj, jmenuji se Honza Neča, zdravím vás z Klínovce. V formátu závodu byly 4 kategorie, děti, junioři, ženy a muži. Závod se jel na 5 kol, kdy první 3 kola byly slopestyleového formátu, kdy byly 2 raily a 2 skoky. A pak se jeli 2 jízdy, kdy se počítal čas a byl to vlastně průjezd rampou plus ještě 2 skoky. A výsledky se sečetly a z toho vyšel potom celkový vítěz. Tady Šárka Pančuchová, jsme na Klínovci, na snowboardovém festivalu a zrovna skončily závody, podařilo se mi zvítězit a jel se slopestyle, 3 jízdy a potom se jel slalom a byla to hrozná sranda. Děti jeli, dospělí, hrozně jsme si to užili, víceméně čerstvý sníh ze včera napadaný, takže super, největší sranda. We'll be right back.